Tak jak se jmenuješ? Jak ty? Len. Pem. Jak často to děláš? Jseš nervózní nebo co? Ne, jsem v pohu. Hele. No pak to tu do mě strká. Na mým molu. A víš, kolik jsem oddělal arabáků? A pak je vykuchal bajonetem. Od toho dítěte neodejdu. Jako proč? Nenechám o tobě. Není tvoje. Že ne? Budeš mi to muset věřit. Ty už ani sama nepoznáš, kdy lžeš. Jsou takový. Jak se jim to jednou líbí, tak se jdou za svým. Ty k ní nic necítíš. Tak už to na světě chodí. Mě to je jedno, jestli máš nějaký holky. Tak se stav potom. Prosím tě, já už se nebudu doprošovat. Pane Bože! Houpá se baby na větvi kejvá a jak tak kouká kolíbka houpá, když větev upne kolíbka bumbác. Hezky ho pomuchluj! Myslím, že to je v pohodě. Co ti ostatní? Co s nima? Mohla bych říct, že jsem je viděla. Ne, to by bylo ještě horší. Nech to plávat, jsem si to promyslel. Je to moje vlastní dcera. Ale po mně není. Já! Už jsem zase ve svém životu! Tohle není žádný život, mě to úplně zničí, nic než trápení. Snažím se pomoct. Kdo jiný pomůže, co? Když odejdu, tak se ti vrátí! Vrátí ti to snad sakra to dítě!